ten má 88 bodů za 4 druhá místa. Pak je tam Kelvin Bidard, získem 70 bodů. A máme Lazarini, Matador, super Matastálie, ztrácí na Bidarda 1 bod. Teď se nám tedy celá 20 vydává na trátě. Nás samozřejmě bude zajímat dvojice českých reprezentantů Tomáš Trávníček se startovním číslem 16, Petr Vorlíček se startovním číslem 202. Thomas Charrier dokázal vyhrát včerejší druhý volný trénink a především kvalifikaci časem 1:08,162 tisíciny. Mauno Hermunen za ním zaostal o 1/10 sekundy. Pod čas 1:09 se vešla celá první čtveřice, která bude stát v první řadě na roštu Ivan Lazarini a Adrien Charrier, tedy bratr Tomase. No a Petr Vorlíček si zajel vynikající pátý čas. Když už jsem zmínil třeba říct i postavení na roštu Tomáše Trávníčka, ten bude startovat 11. ale to se samozřejmě se dostaneme do chvíli, kdy se budeme před samotným závodem, prvním závodem světového šampionátu tady v rámci 3. podíku Sosnové představovat startovní rošt, což bude těsně před 14. hodinou. Mezitím nám, než budou ustanoveny alespoň nějaké základní časy, protože ty, které teď vidíme na monitoru, jsou hodně vzdálené časům, jak ze včerejších volných, tak i z toho měřeného tréninku. Zatím nejrychlejší Hannes Mayer 1:13. Petr Vorlíček může postavit za alespoň z vás, kteří jste na Supermotu poprvé, o čem se vlastně jedná. Jsou to vlastně motorky s většíma kolama. Můžeme představit motorky se podpisy? Tak motorky jsou šestarky, většinou 450, hodně bývá vlastně